V minulém díle jste viděli. Thank you.
Takže tady to máte. Ještě sem hodím dodatečný vyjádření od fanouška k té situaci, jak k té předešlý, tak k tomu, co se tam potom dělo. Ať to máme tady jako komplet všechno a tím bych tady tu situaci uzavřel. Takže já vám děkuju, že jste se podívali na tohle video. Kdo jste neviděl to první původní video, tak vám vpravo teďka vyjede karta a můžete se podívat, co tomuhle incidentu vlastně předcházelo. A to je za mě všechno. Takže já vám děkuju za pozornost a mějte krásný den. I hit a pothole or something, that's all. Co je, ty vole? Got it going. But he could see.